dneska chci natočit takový reálnější videjko. Takže je sobota, odjíždím na barák do kanclu, kde budu pracovat dneska celý den, máme s týmem meeting ohledně toho, co je potřeba zlepšit, co se týče marketingu, co se týče prodejů. Musíme zlepšit vlastně všechno, protože nikdy není moment, kdy je všechno dokonalý. Teď čekáme, se mi zahřeje auto, venku je strašná zima, všude sníh. Což je ale správně, protože nikdo nic nechce dělat. A když nikdo nic nechce dělat, tak to je přesně ten moment, kdy se můžete dostat dopředu. Samozřejmě na cestu kafe, ráno kafe. Já prostě čím silnější kafe, tím lepší. Nemám rád takový ty ochucený kafe. Dneska nějaký ochucený. Není to pevončo. Venku strašně moc sněhu, takže budu jezdit bokem. Protože moje autíčko má trošku víc výkonu. Ale tak o to nic. Mě bude vadí, jak to auto je špinavý v té zimě. Vy prostě vyjedete a máte špinavý auto. Zajedete zpátky a máte špinavý auto. No ale o čem chci mluvit? Chci mluvit trošku o motivaci. Protože venku sněží, nikomu se moc do ničeho nechce, nikdo nic moc nedělá, je prostě takový to období, kdy každý spíš jako je doma, jako pracuje chvilku, vstává pozdě, chodí spát brzo, takový to období, kdy spíš většina lidí jako nic moc jako nedělá, teď to vezmu bokem. Tak je jako do kanceláře na barák, kde budeme probírat dneska s týmem nějaký sales, budeme probírat, jak zlepšit prodeje, jak znásobit cenu a jak vydělat víc peněz. Během toho, co tam pojedu, tak bych chtěl nějakou motivaci k tomu, aby každý z vás začal v tomhle roce něco dělat, protože vzhledem k tomu, že se na tohle video dívá někdo z vás, tak asi v roce 2025 nic moc nedokázal. Tím chci říct, že se nedívá někdo, kdo nic nedokáže, ale pokud máte čas na to se dívat na tohle video, takže nejste na té úrovni, kde byste nemuseli dělat nic jiného. Samozřejmě inspirovat se nějakýma lidma je samozřejmost, ale nemáte čas na to od rána do večera koukat na YouTube, takže asi jste ještě nic nedokázali. Ale to neznamená, že nic nedokážete. Já jsem taky nic dřív nedokázal a neměl jsem dřív ani ambici nic dokázat, ale když se nad tím životem zamyslíte, tak proč nezačít teď a proč něco nezačít dělat? Protože ten život, ať už se zdá, že je nějak jako hodně dlouhý, tak ve skutečnosti úplně není. A když vám dojde, že tady to všechno, co děláte teď, nedává smysl a nežijete život, který chcete a i tak v tom životě selháváte, tak proč radši neselhat v něčem, co chcete dělat a neselhat na cestě za úspěchem, za něčím, co reálně v životě chcete. Ať už je to auto, ať už je to nějaký barák, ať už je to nějaký typ člověka, kterým chcete být, tak proč radši neselhat na té cestě, na té cestě za získáním toho. Jo, radši zemřít v boji, než prostě zemřít někde jako, někde na ani nechcete. Takže tím chci trošku motivace, aby každý z vás začal bojovat, protože co víte, co se stane v budoucnosti a jestli toho nebudete za rok, za dva litovat, že už jste dávno nezačali. Takže chci říct, že když já jsem před těma 4 rokama začínal nějak podnikat a byl jsem ještě na střední, tak jsem taky neměl takovýhle ambice, jako mám teďko, ale věděl jsem, že musím začít dělat něco jinak, věděl jsem, že musím jít jinou cestou, protože pokud budu chodit na školu jako všichni ostatní a dělat stejné věci, co všichni ostatní, budu studovat tu školu, kterou všichni ostatní vystudují, budu mít stejné informace od stejných učitelů, kteří nic nedokázali, tak v životě přece nemůžu dojít dál než ten zbytek. Tohle mi došlo hodně brzo, protože jsem měl příklad od svého táty, kde nemám úplně dobrou minulost, ale měl jsem ten příklad toho, že on je sice vysokoškolák, vystudoval jednu z nejlepších vysokých jako v České republice a stejně vydělává hovno. Na rovinu. A já jsem tátou nemám dobrý vztah stejně jako většina kluků a není to nic špatného. Jo, berte to jako motivaci, to, že vám rodiče nevěřili, teď už logicky nemůžu popřít, co jsem dokázal, ale berte to jako motivaci, když vám někdo nevěří, vždycky mu můžete dokázat opak. A to, že si myslíte, že vy sami něco nedokážete, to už jenom ve vaší hlavě a to můžete změnit. Jediná věc, kterou vlastně v tomhle životě můžete změnit, je to, co si myslíte. To, co si myslíte, povede k činnostem, který budete dělat. Ty činnosti povedou k úspěchům, který dokážete a ty úspěchy vás budou formovat, jaký budete lidi.
Takže berte to všechno jako motivaci, všechno to, že si myslíte, že to nedokážete a to, že se bojíte toho neúspěchu, vemte to jako motivaci. Protože reálně to motivace je. A jelikož mi ten mobil drží mezi antiradarem a infotainmentem tady, takovým tím, víte, takovým tím tabletkem prostě, tak mi to vůbec nedrží. Tady by to mohlo držet. No jo, venku je příšerně, jak je samozřejmě vidět, protože vůbec nic nevidím, protože v Praze sněží extrémně, což je ale super, můžete driftovat. Ale budu pokračovat v tom, co jsem řekl. Nikdy nebyl čas v dnešní době dokázat víc. Nikdy nebylo jednodušší vydělat víc peněz za co nejkratší časový horizont. Nikdy to nebylo jednodušší. A nikdy už si myslím, že ani nebude. Možná ještě 2-3 roky to bude jednoduchý. Pak už to nebude tak jednoduchý. A jestli si myslíte, že vlastně cesta za úspěchem bude vypadat tak, že začnete a za rok, za 2 budete úspěšní, určitě ne. Já jsem 4 roky konzistentně prodělal v tradingu, když jsem dělal trading. A chytnul jsem je až poslední rok, kdy jsem viděl nějaký peníze, nebyly to nějaký vyšší miliony, ale byly to nějaký 100 000, kdy se mi to prostě povedlo. Ale až 4. rok, 4 roky jsem nic, ani korunu jsem nevydělal. Nebo jako, jasně vydělal, ale ne konzistentně. 3 roky jsem konzistentně prodělával. Konzistentně. Jo, ale prodělával. Ale byl jsem konzistentní v tom prodělávání, což je fajn, protože jsem to nikdy nechtěl vzdát a nikdy jsem nechtěl přestat. A furt jsem pokračoval a furt jsem do toho dával víc a jezdil jsem Volta po Praze, vydělával jsem peníze a všechno, co jsem vydělal, šlo na benzín, abych mohl zase jezdit Volta a zbytek šlo do tradingu a furt jsem prodělával, furt dokola, ale nepřestal jsem. No a když nepřestanete a budete pokračovat, tak se vám stane to stejné, co mě. Dokážete, co chcete. A zjistíte, že vlastně cokoliv si umanete, tak dokážete. Ale ne pokud přestanete po roce, ne pokud přestanete po dvou letech, prostě pokud přestanete, tak jste prohráli. Pokud přestanete makat sami na sobě a vzdáte to, tak neuspějete. Jedno slovo, který byste v životě neměli mít ve svém slovníku, je vzdát se. Vzdát se neexistuje. Nesmíte se nikdy vzdát. Když se nikdy nevzdáte, nikdy, může to trvat 3 roky, může to trvat 4 roky, jako u mě, může to trvat 5 let, 6 let, 8 let, i 10 let. I kdybyste 10 let nic nedokázali a 10. rok by to padlo, 10. rok by vám povedl ten biznis, o kterém vždycky sníte, že uděláte, 10. rok byste si koupili to auto, o kterém sníte, tak jste úspěšní. Vy sami pro vás. Serte na ostatní, co si o vás myslí ostatní. Serte na to, co znamená pro ostatní být úspěšný. Vy sami si nastavíte laťku toho, co pro vás znamená něco dokázat. Vy sami víte, jaký chcete být. To neznamená, že každý z vás musí chtít. Já mám sen, že si koupím Koenigsegg, já mám sen, že budu mít prostě nějaký barák za 1 miliardu. Já mám tady ty sny, jo, mám ty sny a věřím, že to dokážu. Tenhle rok si koupím McLaren. Ale jako to už není, to už jako daný, to už mám vybraný. Ale to jsou sny každýho z vás, co vy chcete dokázat. A potom uvidíte sami, že ty sny, které vy chcete dokázat, se sformují do toho, že ne, že si koupím tohle. Samozřejmě ty věci si chcete koupit, chci si koupit Bugatti, chci si koupit Koenigsegg, chci mít nádherný barák, chci mít penthouse někde v Dubaji, ano, tohle všechno chci. Ale zároveň chci být nějaký. A chci být nějaký tím, co dělám. Protože jestli se narodíte do bohaté rodiny milionářů a oni vám koupí vám McLaren a vy z něj vystoupíte, vypadáte nějak mluvíte, jak se prezentujete. V životě člověk, který tohle, můžete si stěžovat na to, že ten člověk to dostal. Jo. A nebo s tím můžete začít bojovat. A můžete ukázat, že vy jste jiný a budete vždycky jiný. Pokud to sami dokážete, bez pomoci ostatních, budete jiný než ten člověk, který to dostal od rodičů. Než ten člověk, který mu rodiče koupí McLaren a vy si ho koupíte sami. Vy sami si projdete těma 4-5 lety, kdy prostě budete konzistentně prodělávat, konzistentně neúspěšní, budete si procházet tím časovým obdobím, kdy vás nikdo nepodporuje, pro nikoho nejste nikým, nikdo ve vás nevěří a jste sami na všechno a tím si projdete. Na konci budete stát úplně jinde. A když vystoupíte vy na té benzínce z toho McLarenu ve 2 ráno a uvidí vás ta frajerka, že si frajer. Když ten klučina vystoupí z toho McLarenu, tak si řekne, ty vole, taky bych chtěl být bohatá. Je to úplně jiný pocit z toho, když něco dokážete sami a něco vám někdo dá. Jo, pokud tohle dokážete všechno sami, uvidíte, že dokážete mluvit. Jo, dokážete se prezentovat, dokážete o tom mluvit a dokážete i říct, jak jste to dokázali. Kluk, který mu někdo koupí McLaren,
tak řekne, že to většinou si vymyslí nějakou story, jako že to třeba viděl na nějakém kryptu, nebo že mu vyletěl nějaký altcoin, nebo že už to jako dlouho na něčem maká, ale vlastně nikdy neřekne na čem a hlavně to z něj ucítíte. Vždycky z někoho ucítíte, když to od někoho dostal a nevytvořil si to sám. To, že někdo je úspěšný tím, že někdo má McLaren, může mu koupit rodiče, vždycky poznáte z toho, jak mluví, jak se prezentuje, jak se vyjadřuje, jaký používá slova a to, jestli si je jistý v tom, o čem mluví. A to na člověkovi vždycky poznáte. Jestli trošku použijete selský rozum, který věřím, že každý z nás má, tak poznáte na člověkovi, který to sám od sebe nevybudoval. Jo? Poznáte to. Poznáte to, že ty peníze nejsou jeho, ale jsou jeho rodičů. Poznáte to, že neumí mluvit. Poznáte to, že se neumí vyjadřovat. Poznáte to, že si nevěří. Poznáte to, že uhýbá pohledem, když se s váma baví. Jo? Vždycky to poznáte. A jedna z věcí, kterou si nemůžete koupit za ty peníze. Jak říkám, někdo z vás závidí lidem, kteří prostě ty peníze vydělali rychle. Ano, někomu se to povede za rok. Mně třeba ne, mě to trvalo 4 roky. Někomu to koupí rodiče. Ale jedna věc, kterou si v životě nekoupíte za žádnou částku, je to, kolik práce uděláte. Kolik práce uděláte, bude formovat to, co dokážete. A pokud uděláte nejvíc práce a nejvíc chytře, tak není možné, abyste neuspěli. Není to možné. Pokud uděláte nejvíc, pokud vy budete makat víc, než makám já, budete makat chytřejš, než makám já, budete makat víc koncentrovaně, bez toho, aniž by vás někdo rušil, tak vyděláte víc peněz než já. Dřív nebo později se to stane. Dřív nebo později, jo. Otázka je, jste schopni obětovat všechno k tomu, abyste dokázali makat jak já, víc koncentrovaně než já, víc často, víc chytře, víc se naučili, víc rychle. Rychlost je důležitá. Musíte být rychlí. Musíte rychle jednat, jo? To znamená, když vás napadne nějaký nápad, musíte ho hnedka umět zrealizovat. A přemýšlet nad tím, jestli to je nebo není dobrý nápad, můžete chvilku. Ale potom polemizovat nad tím, udělám to, neudělám to, budu to dělat, nebudu to dělat, to už vám nic nedá. Nikdy vám tohle už nic nedá. Přemýšlet nad tím, jestli něco uděláte, není to dělat. Psát si do notýsku, jestli to uděláte, není tu věc dělat. Bavit se s kamaráda o tom, že něco uděláte, něco dokážete, není to dělat. Jediná věc, která je dělat tu práci, je dělat tu práci. Takže dělat tu práci je to nejdůležitější. A pokud tohle zvládnete a budete to dělat den co den za dnem, konzistentně, koncentrovaně, chytře, tak není možné, abyste neuspěli. A říkám to já, že uspějete. Protože mně se to povedlo a vy nejste jiný než já, nikdo z vás není jiný než já. A každý z vás to může dokázat a každý z vás to dokáže. To procento z vás je malý. Otázka je, seš ty to procento? Seš ty jeden z těch lidí, co to dokáže? Nebo ne? To je otázka pro tebe, na tohle ti já neodpovím, já nevím, jaký seš. To píš jen ty sám o sobě. A jestli si sám sobě lžeš, že začneš někdy, že se bavíš s kamarádama o tom, jak uspěješ, jenom proto, aby se cítil, jak uspěješ, že se díváš furt dokola ty stejný motivační videa o tom, jak uspěješ, ale furt nic neděláš, to není, to nic nezmění. To nic nezmění. Furt budeš stejný, furt budeš mít stejné věci, furt budeš mít stejný lidi okolo sebe. Distancuj se od lidí, co nemakají. Distancuj se od lidí, kteří víš, že v bonusu nebudou tam, kde ty chceš být. Distancuj se od lidí, kteří to nemají ten úspěch vybudovaný sami. Distancuj se od těchto lidí a bav se s lidma, s kterýma se chceš bavit. Bav se s lidma, kteří jsou, kde ty chceš být. Což je složitý, když zatím nic nemáš, určitě. Ale proto si můžu se projít tím, čím jsem si prošel já. To jsou ty 3-4 roky samoty, kde se s někým bavit nemůžeš, protože ty lidi, s kterými se chceš bavit, se s tebou bavit nebudou a tvůj okruh přátel není na té úrovni, na který chceš, aby byl, takže se s nimi bavit nemůžeš, protože když se budeš bavit s tím okruhem lidí, který máš okolo sebe, tak tě budou stahovat. Ale ty se chceš bavit s vítězem, ale ty vítězové se s tebou bavit nebudou, protože si nic nedokázal. A to jsou 3-4 roky samoty, kterými si za mě musí projít každý. Každý si tady těma 3-4 rokama projít musí a projde si jim. A pokud si těma 3-4 rokama neprojdeš, tak nevěřím, že ten úspěch je tvůj a nevěřím, že jsi něco dokázal sám. A pokud jsi něco dokázal a velice rychle, tak to taky velice rychle odejde.
Velice rychle. Čím rychlejš něco přijde, tím rychlejš to odejde. Jestli si nějakou náhodou viděl peníze, hodně rychle odejdou, protože nemáš znalosti pro to, aby si ty peníze udržel. Je hodně lidí, co hodně rychle zbohatli a taky hodně rychle zase zchudli. Už jsem to viděl a uvidím to ze mě do konce svého života. Protože jsou tady lidi, co náhodou vydělají 1, 2 miliony, projebou je a už je nemají. Jsou. A budou tady vždycky. Lidi přijdou, lidi odejdou, to se děje. Otázka je, chceš v téhle hře biznise zůstat? Protože biznis je hra. Biznis je hra, je to jenom o tom, jak chytrej pohyb na šachovnici uděláš. Je to jenom o tom, jaký znalosti máš, o tom, jak rychle dokážeš reagovat a jakou máš toleranci stresu. Tolerance stresu je jedna z nejdůležitějších věcí. Pokud nedokážeš tolerovat stres, neuspěješ. Určitě. Nejde to. Nemůžeš uspět. Nemůžeš uspět a nemít toleranci stresu. Tolerance stresu bude ovlivňovat to, jak moc úspěšný budeš každý den v tom životě. Protože si myslíš, že biznis bude vypadat tak, že začneš biznis, budeš podnikat a teď se všechno bude dařit tak, jak má. Ne. 90% času budeš trpět. 90%. A to říkám úplně na rovinu a není to žádný výmysl z mý hlavy, není to nic, co bych si tady vymyslel jenom proto, abych ti řekl, jak složitý to bude. To tam má frajer 4, to vypadá mega dobře. Tady týpek chce závodit. Tyho 4 vypadá hodně dobře, ale týpek vypadal, že by jí prosat. Nebuďte tlustý, prosím, nebuďte tlustý. Samozřejmě mi spadl mobil, když jsem závodil a musel si koupit dořák do auta. Každopádně jsem to všechno nedořekl, chtěl jsem ještě říct s tou tolerancí stresu. Že pokud nebudete mít stresovou toleranci, tak fakt v životě nic nedokážete. Tak on si ten mobil budu držet rukou, protože mi to spadne. A proč ta stresová tolerance je tak důležitá, tak si s dovolením to vezmu bokem. Taková hezká zatáčka. Budu to natáčet jednou rukou, tak se nikoho tady nevybourám. Jo, dobrý. Teď se bojí ten proti mně, že ho nabourám. Se omlouvám všem řidičům, proti kterým vyjede takový nízký sportovní auto Lotus bokem, tak se všem omlouvám, protože jako napad sníh a já nemůžu za to, že chci jet bokem. Kdy jindy budu jezdit tím autem bokem než ve sněhu, prostě v létě si budu pálit pneumatiky a ono zas tak dobře tohle auto nedriftuje, tím se nechci vymlouvat, já nejsem žádný dobrý jako nejlepší drifter, ale není to úplně driftkára a nikdy jindy než ve sněhu si to jako jezdit fakt bokem neužiju. Takže se omlouvám všem řidičům, který na silnici proti nim vyjede auto, který jede prostě jako bokem a strašně to křičí, tak jsem to já a všem se omlouvám. Ale ujíždí mi to, není to naschvál. Jo, to je jako pro lidi, kteří by mi chtěli nějak uškodit.